Šuvríka, dneska Šuvríku, tady zase z dalšího Food Delivery Simulatoru a dneska budeme zase pokračovat dál, protože minule, to už je nějaký ten pátek, nějaký ty dva týdny, kdy jsem točil první díl, tak jsme konečně dostali tuhle tu super motorku a zároveň mám takový den, co jsme vlastně všechny už dostali, já už to moc ani nepamatuju, my jsme minule získali i zároveň i ten nákladňák, jasný, počkej, kde mám vůbec ten nákladňák? On se mi spavnul někde nebo se mi nespavnul? Reálně teď, abych se přiznal, tak reálně vůbec nevím, mám taky dojem, že jsem spíš ten nákladák asi spíš tam někde nechal. Nebo že jsem ho možná ani nevyzkoušel? Teď nevím. Nicméně, dneska budeme ale pokračovat dál, budeme dneska zase rozvážet nějaký jídlo, protože vlastně, jak jsem říkal minule, mě jako tohle ten simulátor hrozně bavil, tak jsem prostě tak či tak v něm chtěl prostě pokračovat. No a budeme dneska pokračovat dál. A já teda koukám, že teda ani i já sám teda koukám, že jako mám docela málo hangru, což je docela dost na prd. Protože nebudu tady moc nějak, jako vůbec nějak běhat. No my jsme měli teda vzít ten telefon, aby jsme teda získali konečně nějakou novou objednávku a jdeme se od toho pořádně vrhnout lidi. Pokud byste chtěli si něco podobného někdy takhle v budoucnu, tak určitě nezapomeňte hodit like a když tady bude třeba 800 likeů, prostě dáme něco podobného. Nicméně, získali jsme teda objednávku, že máme teda udělat pie, burrito a pizzu. OK, a máme to teda tady na 4 Glenwood Avenue, jasný, takže pie, dobře, zase ten podělaný koláč. Kdo chce furt ty koláče, lidi? To by fakt jako rádi vysvětlete. Proč furt ty koláče? Nechápu. Vím, že i minule byly ty koláče neustále a prostě chtějí je furt. Dobře, to burrito jako ještě chápu, jo. Prostě burrito je burrito, jo. Prostě chápu to, no. Ale mně se hrozně líbí, prostě jak oni tady furt neustále běhají a prostě makají tady. Tam asi se někdo bugnul asi v nějaký skříni před chvilkou, ale nevadí. A ještě pizzu. Tak mi udělejte ještě pizzu a já už momentálně teda pojedu a já si tady spavnu potom tady ten truck. Myslím si, že jsme se minule už nespavnovali, říkal jsem si, myslím, že právě v něm budeme jezdit až právě dneska. Takže OK, máme teda ten truck a máme jet kam, my vlastně jakoby koukáme, my jsme jako tím směrem a máme jet podle mě tady tím směrem tamhle dozadu, OK, takže tady máme truck, OK, to je docela velký, abych se přiznal, nečekal jsem, že bude takhle velký. Škoda, že to nedělá teda žádný zvuky, teda to je docela jako velká škoda, ty krásu, to je fakt velký, hej, docela fakt jako vypadá dobře a my pojedeme tady teďko tady tudy. A zajedeme až úplně totálně dozadu, teda pokud to dobře, custom is waiting for you on the 15th floor in room 3. Počkej, já se musím rychle podívat, počkej, 15. a Glenwood Avenue 4. Takže jestli to je ta 4, tak dobře chápu, tak to není tady toto, Glenwood Avenue je 1. Tady je 3, kde je ta 4? Glenwood Avenue 4, aha, ta je, dobře, takže musíme rychle tady nahoru, ok, vlazem dovnitř a musím teda do 3. patra, it will be much easier once you unlock the helicopter. Ok, takže prej tenhle ten typ nějakého rozvážení, prej bude daleko jednodušší, když si odemkneme nějakou tu helikoptéru. To bude hodně dobrý, ty gáso, jestli bude mít odemknutou helikoptéru nebo ne. Na to se docela těším, teďko ale reálně nevím, jakým jsem 4. patro. Kurňa! Já jsem šel moc vejš. Tohle je 3. patro, takže já musím teďko sem a musím ho teďko někde najít. Jenom přemýšlím, kde teda mám dát, ten pán bude. Nebo slečna, nebo já nevím, kdo si to objednal. Tu taky není, tak počkej, možná tady bude, v tom otevřeném prostoru. Tak, hej, tak kde je? Kde seš? Řekl jsem, že 3. patro, ale ty tady prostě nikde nejseš, tak můžu to vysvětlit, hej, 3. patro prostě nikde tady není. Reálně, toto je poslední místnost. A kde je sakra? Však, floor in room 3. Aha. Lidi, já blbě čtu, pardon. 15. patro a 3. místnost, tak já jsem dobrý degeš. 15. patro? Tak děláte si ze mě legraci, že, no tak to se reálně nedivím, že mi momentálně teďko dávali radu, že tahle ten typ rozvážení bude daleko jednodušší, když budeme mít helikoptéru. Je jasný, protože podle mě to je úplně totálně nejvyšší patro tohleto, úplně totálně nejvyšší, na 100%. 15. už jsme na 9. dobrý, no a bude to daleko jednodušší, protože když budeme mít helikoptéru, že jenom přistaneme a dáme mu to. A nebo ten chlap nebo ženská prostě jednoduše vyleze až nahoru a tam jim to dám, že jo, taky nejjednodušší, že jo. 12. patro, ještě 3 patra, ty kráso, což mi už tady začíná točit hlava, ty kráso.
To je jako fakt super. Fakt, parádička, že jo. 14. a 15. Takže room číslo 3, tamhle office. Dobře, office. Vážně, to je taková malá holčička? Děláš si se mě sradu, že jsi to objednal zrovna až takhle vysoko? Boha, okej, no, dobře, já si dám egg, abych to měl co nejrychlejší a jdeme teda momentálečku tady teda vzít další objednávku radši, jo? Okej, chceš sandwich, burger a chicken nuggetky, dobře, takže vezmeme chicken nuggetky, takový to nejlepší. Měl by se mi teďko odemknout van, takže no ne, že neodemkne. Potřebuju 6 objednávek, pak potřebuju 8 objednávek, abych měl helikoptéru a 10 objednávek, abych měl tohoto auto konečně. Dobře, takže v tom případě teda musíme toho udělat víc. Můžu si to dát, abych měl aspoň teda nějaký ten hunger. Dobře, takže znova nuggetky, prosím. If you're hungry, order some food on the house. Jasně, když pokud máte hlad, tak si máme objednat nějaký jídlo, jako prostě na účet podniku, chápu. Takže mi dej ty nuggetky, já si ještě s ním. Dobrý, a dáme si teda znovu ještě nuggetky. Pardon, no, jsem prostě hladovej. OK, takže vezmeme si ten truck potom zase následně. Dej mi nuggetky, díky. Tak, teď jsme si vzali teda ten van. Tak, co teďko potřebujeme? Sandwich a pak teda ještě burger, který je tamhle nahoře teda. Dobře, takže už jenom ty dvě věci a už můžeme odjet. Jinak teda mělo by to být teda někdy tamhle v parku ta objednávka, jo. Takže to bude celkem zajímavý. Tak, burger, děkuji. Takže pojedeme někam do parku, jo, do parčíku pojedeme. Tam jsem ještě nebyl. To uvidíme, jaký to tam bude. Dělej, dej mi to. No, dobrý, máme tohle to všechno, tak teď si to hodím a myslím si, že teda bychom měli jet asi za tím kompasem. A jo, tady máme teda nějaký ten park, takže si myslím, že asi teďko tam blízko budeme toho za chvilku. Počkej, mi přijde, že to je úplně totálně na prd. Já budu muset asi tady tím vchodem. Musíš tudy. Pojď, tudy, tak a na stranu, tam bude někde, jo, tam už na nás čeká. Tady to máš, kámo. Parádička, tak, to bychom měli taky vyřešení a tím pádem máme, co ten drak tady, kámo? Mám taky blbej dojem, že si možná drak potom taky něco objedná, ale jestli si něco objedná, tak to bude fakt divný. OK, vystoupíme, jdeme teda vzít zase další objednávku, protože máme, nevím, furt lidi nevím, k čemu to jsou ty coiny, jestli ty coiny budou k něčemu dobrý, tak to bude fakt jako zajímavý. OK, chceš zase sandwich, objednáme sandwich, chceš burger a pizzu. Dobře, no, takže vezmeme tyhle ty tři věci. A už se mi odemknul ten van, takže vezmeme i ten van a rovnou se takhle tady vezmeme. A rovnou se možná i spavnem, jo, čuč, ukáž, on je tamhle, on se mi automaticky spavne. OK, tak to jsem nečekal, že se mi takhle spavne. Dobře, tak ještě burger a máme to hotový. Ty krásno, ten van vypadá zajímavě, abych se přiznal, ale nejvíce asi těším na tu helikoptéru, jo, ta bude asi nejvíc top. Možná ještě to závodní auto, to bude taky hodně dobrý. Tak jedem, takže kam mám přesně jít, to mi řekněte, prosím vás, jo, ježišma, díky to pomalý jak sviň. Díky to pomalý jak hovado. Co to je? Díky, já tady prostě pojedu půl roku, než tam dojedu. To co je? Ještě tady tohle moje motokára. nevím no, jako, nechci se mi moc na tím jezdit už. Přemýšlím, co to jen tak takhle stojí prostě s tím autem, co to jako je. A nešel jsem nějak blbě, počkej. Dej si taxík. Ne že ne, ale to i tím, tou svojí chůzí, jako tam budu rychlejc. Dobře, takže musíme jít tady do tohohle místa a je to 10. Takže, no, když jsem tam byl, on by se mi nic neukázal, jako jaký je to patro. To je docela jako zvláštní. No, já tam radši doběhnu, jo, bude to daleko jednodušší a rychlejší a nebudem tady muset nic hrotit, takže počkej, není to tady v tomto... How of the doors are closed and locked, look around for the house to find another way. Jak jakože mám najít nějaký jiný, jako jak se mám dostat sakra jako do baráku, jakože mám prostě najít nějaký jiný způsob. Vážně komínem, děláš si ze mě srandu? Tady to máš, kámo. Ježíš Maria, takže já fakt tady budu takhle hledat takovýhle
divný způsoby dopravy, nebo divný způsoby, jak prostě někomu dovést prostě nějakou objednávku. Ježišmarja, ok, dobře, že pizza zase, klasika, jasný, pie a burger. Ježišmarja, jsou furt jen jedy za mý objednávky, ale už konečně budeme mít helikoptéru, takže se na to těším jak svině. Tak, dej mi tohleto, tak, ty chceš ještě, jo, ten pie zase a pak burger. Co tam makají, ty kráso, tam jedou úplně, to tam jak svině vždycky otevřou tu lednici, něco tam hledají a to je všechno. Dobrý, to bychom měli a burger, šup. Jak si vždycky vezme něco z té lednice, to je hustý. To je top. Mě, fakt, jako ta restaurace, to se mi strašně líbí. Mě by fakt zajímalo, kdo tohle to sakra dělal. Jak to sakra někdo utvořil takhle. OK, jde úplně totálně na rohu. Já si asi vezmu tentokrát motorku a prostě jedeme s motorkou. Bude to tak asi jaký to nejrychlejší, co můžeme jakoby udělat. Krom toho teda, že bych se jako trefil aspoň ven. Jo, je to dobrý. Předtím to teda jako nešlo, nevím, proč to nešlo. Takže musíme jít tudy. A projedeme tady všude, doufám. Zatím je to v pohodě, zatím radar mi ukazuje, že máme, že jdeme stále dobře. Neříkej mi, že to bude někde nahoře. You have arrived the sky castle is waiting on top floor. Dělá, počkej, elevátor. Mám takový dojem, že jsme úplně nahoře. Ale kde je ten chlapík nebo ta ženská? Halo? Joha! Jo, já si říkám, proč mi to sakra jako nezmizelo z inventáře. Jinak prý mám jít tady tudy. Oh! Golden apple a zároveň tady máme elitru, takže elitru si vezmem. A jdem se proletět. Jdem se lidi proletět. Prostě jak to tady krásně proletíme a dostaneme se hezky dolů. Tak, jsme tady, paráda. Tak a nevím, k čemu by budou ty golden apple, maximálně k tomu, abych teda nemusel tady furt stále zaměstnávat moje kámoše tady odsuť. Takže, tako. To je tohleto. Ne, to je to druhý, to je burrito. Dobře, tak si sníme burrito, no, co se dá ho dělat. My potřebujeme udělat tako. Prostě já občas nevím, jak vypadá taco nebo burrito, občas prostě, no, chápeme se, no. Občas jsem z toho vymohl, tak si vezmu to burrito. Tak, dej mi taco a ještě potřebuji tady, prosím tě, tohleto, díky. Tak, a odemkla se nám teda helikoptéra, paráda. Tak, jenom já tohoto auto teda dám pryč, abych si teda spavnul krásy tu helikoptéru. A bude to parádička. Bude to parádička, dej mi to tak a dej mi tu helikoptéru. Boom, kámo. Dobře. Proč se mi vždycky dá do inventáře, takhle to nechápu trošku. Jsme tam. Tak a můžeme krásně vzletět. Ježiš, tak to je top. To je daleko rychlejší, ty kráso. Schválně mi budeme muset jít asi tady nahoru na 100%. Na 100%, tak tady hezky můžeš přistát, tak. A stop. Nebo to bude někde jinde? Jo, to bude někde jinde, úplně totálně. To bude úplně totálně někde jinde, to bude... Počkej, já si dám asi... Dámhle před mnou. Nice. Já jsem si pár nebyl jistý, jestli to bude ta ženská nebo ne, protože mi přišlo, že má to jako nechce to jídlo, jo? Nějak jako nejevila zájem, víte co? Jako nechápu proč ne, protože já třeba když chci nějaký jídlo, tak instantně o to jevím zájem jak hovado. Prostě takový to čekám na mekáč, tak už tam prostě stepuju před tím, že dejte mi to rychle. Já myslím, že i vy to děláte a dobře, no. OK, co chceš teda? Taco. Už zase chceš taco a pizzu. Taco a pizza. Dobře, takže podle toho si myslím, že po této objednávce bychom měli mít už tady to auto. OK, tak to bude hodně hustý. Tak ještě tu pizzu. Dobrý. Takže docela se těším na to, jak se nám bude jezdit v té káře. Uvidíme. A je mi to? Nice, tak mám tohoto. Tak vezmeme si helikoptéru, kde to přesně, ať vím. Už tak je to vedle, to ani nemusím používat helikoptéru, pro boha. Tam prostě jen dojdu. K čemu? Bude jeden tady z těch baráků, teďko nevím jako jaký, to bude tady ten, ne?
No, jasný, no, já to věděl. Prostě jsem k němu přišel a čus, tady to máš. To bylo úplně jasný už od začátku, že mu jednou budu muset dávat nějakou objednávku. No a co teď? Teď mi tam psal, že congratulations, že jsem udělal všechno. Ještě nějaká objednávka. Ale já možná už si můžu vzít jenom to auto. A už můžu jenom jezdit, lidi. Ty krásu, tak to je hodně rychlý. What? Hej, a to auto hezký. To auto je hodně hezký. Wow. Tak tohle jako je jiná, no. Jakože co si budem, čím to, jak je to auto rychlý. Jak hovado. Jo, a je to hodně dobrý. To je hodně dobrý. Dobrý, ale v podstatě je to všechno z tohohle videjka. Takže já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hodíte like. A lidi, my se uvidíme ještě někdy příště zase nějakého takovýhle delivery, nějakého dalšího delivery simulátoru. A bude to hodně zajímavý. Doufám, že zase někdy něco udělají, protože to mě fakt začíná bavit. Jak prostě dáváme furt samý další a další objednávky. Je to paráda. Takže tak, my se uvidíme příště a zatím. Čus.